Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího dílu Kartolku, mýho novýho pořadu, kde v krátkém čase, kolem 10 minut, shrnu víc témat, který třeba by zabrali i celý video 20-minutový, ale do toho se mi moc nechce, takže takhle to bude stručně, jasně, ale zároveň se tam dozvíte věci, které byste se jinde na YouTube od žádného jiného YouTubera nedozvěděli. To je takový ajťácký vtip, protože nikdo jiný o tom netočí, že jo, takže tak. Tady na to dneska máme 3 témata. Jedna věc je nový tým kyberžalobců, který někdo přirovnává k STB. Druhá věc je hádka politiků a úředníků na ministerstvu práce, to mě velmi zaujalo, protože se to týká mého oboru. A třetí věc, to je novinka, proč novinka, to řeknu taky hned zápětí, takový střípky o tom, o dohodě Evropské unie s Tureckem, protože v Respektu byl dobrý rozhovor s týpkem, který stojí úplně ve zrodu tohoto nápadu, já jsem ho teda nedočet, no, ale jakoby ty důležité informace už tam vím, zbytek si rozebírá tu dohodu, to je jedno. Takže tohle si všechno projdeme a já tenhle ten kartok točím už po druhý, protože poprvé jsem ho točil včera, psal jsem o tom na Facebooku, sledujte. A nebylo to ono, byla to taková divná energie, nešlo mi to odpusy a hlavně jsem na to přišel, já jsem měl moc poznámek. A tím jsem se jakoby na ně soustředil a bylo to takový jako vynucený, no. Dneska teda mám taky pár poznámeček, ale to jsou jenom jména, protože ty bych mohl zapomenout, překroutit a to by pak ta informační hodnota se trošičku ztrácela. Takže to je k úvodu všechno a jdem na to, ať to stihnem. Takže nový tým kyberžalobců, o tom jsem se dozvěděl na Facebooku mého oblíbeného kontroverzního lhářského youtubera Pstruha, který tam napsal spíš s tipem, ale jakoby je to vážně smyšleno, že sdílel nějaký článek z Hospodářských novin, pak to psali i v Blesku, že vzniká nový tým kyberžalobců, který se má zaměřit prostě na kyberzločiny a tak. A Pstruh to interpretoval, jak vidíte, jakože to je zaprý na boj s kyberšikanou, což je jenom jedna z mnoha odnoží těho kyberzločinu, ale že to přirovnal vlastně k STB, dal tam za to pak smajlíky, takže můžeme si dát jako takovou anketku, jestli fakt Pstruh je tak ignorant, že jakoby to si to nedokáže jakoby porovnat ty pojmy, anebo si to, nebo to myslí jenom jako ze srandy, aby triggeroval své publikum, že to on normálně dělá. A taky to tak bylo vidět, že pak ty jeho pstruhovský děti tam začaly psát o tom, že STB udavači a cenzura a já nevím co všechno. Ale takhle to samozřejmě není, kdyby si ten článek přečetli, tak hned v prvním odstavci je tam přesně vysvětlený ten důvod, proč to vzniká. Protože když policajti řešili nějaký mezinárodní gang, co kradl kreditní karty a zneužíval ty data z nich, tak oni vždycky to vyšetří a pak potřebují to státního zástupce. A ten tým vzniká právě na státním zástupitelství, tak potřebují státního zástupce, kterým se píše tu obžalobu, který se vyzná v tom tématu a tam nikdo takový nebyl, takže oni někoho scháněli. Nebo takhle vlastně už byl, protože pak o tom mluvil Zeman, že naštěstí už ten tým začali jakoby budovat, takže měli koho nabídnout. A to je přesně tenhle ten tým, který byl jakoby ustanovený, což je spíš síť nějakých těch státních zástupců po celé republice, který se specializují na tuhle problematiku, schází se s odborníkama a vymýšlejí vlastně nějaký jako právní nástroje, jak psát ty obžaloby a tak. Takže to netýká se to kyberšikany, protože to je celý ten kyberzločin prostě na netu. A v IT, ICT a v elektrokomunikaci, ale zároveň to není ani žádná STB, STB je samozřejmě tajná služba, což je jakoby ta jakoby výkonná, no oni státní žalobci jsou taky výkonná moc, ale STB prostě, že jo, to je tajná služba a ta si udavačů kolem, ale tady nejde o žádný udavače, není žádný tým, který teďka bude skenovat internet a YouTubeový komentáře, aby hlásil prostě trolující komenty a tak. Ale prostě, když se úplně standardně jako doteď objeví nějaká takhle kauza trestního oznámení nebo prostě nějaký takhle průšvih, který začnou vyšetřovat policajti, tak s nima budou spolupracovat tyhle ty kyberžalobci. Druhá ten článek možná triggeroval taky kvůli tomu, že tam psali o něm, protože tam psali, že na stůl těch kyberžalobců se dostalo minulý rok už asi 5000 kyberzločinů a jedním z nich byl i případ známého youtubera s přezdívkou Pstruh 103, který byl v květnu odsouzen za projevy nenávisti, tam psali. A to teda musím tady hospodářkám dát za uši, protože to je kravina. Pstruh nebyl souzený za projevy nenávisti, i když by se to k němu občas i hodilo, jako známe. Ale projevy nenávisti jsou proti rase, proti etniku, víře a tyhle ty jakoby xenofobní, což se na netu děje hodně. Ale Pstruh tam tehdy byl souzený za to, jak nadával tý šamance, takže to bylo, nejdřív to byly jako pomluvy a podruhý jako výtržnictví. Takže to by si měli trochu spravit, protože projevy nenávisti to je takový trochu drsnější pomluva, je taková jako vůči jednomu člověku, že? A ne kvůli tomu, že má nějakou rasu a tak. Takže to by bylo k těm kyberžalobcům, snad jste se dozvěděli hodně.
článek k tomu je k popisku, takže se můžete podívat. A přejdeme na druhý téma. Druhý téma je hádka politiků a úředníků na ministerstvu práce. To je, já jsem jen zahlíd titulek, že prostě nějaký ředitel IT se opřel nějak do politiku, tak jsem si říkal, jo, to si musím přečíst, protože prostě to je přesně ten střed, který já jako i docela dobře znám. A úplně jsem tušil, o čem to celý bude a o tom to celý je. Nějaký ten pracovní výbor v politický sněmovně se sešel a řešil, proč nějaký zakázky na IT systém, na vyplácení dávek, proč jsou zpoždění. A pozvali si tam jakoby ty náměstky a ředitele ministerského odboru bezpečnosti a správy IT, myslím, co to jmenuje. Jo? To jsem měl v těch poznámkách, teď nemám, takže jdu z hlavy. Který se jmenuje Jiří Károly. A tam před ní dali nějaký dokument, kde byly prostě nějaký termíny, které byly naslibovaný ministrem, ministriní a náměstkama. A to, že ten systém prostě je zpožděný, tady o 5 měsíců, tady o 19 měsíců a tak. No a ten Károly se tam naštval, že ten dokument vidí poprvé v životě, odkud si ty data berou a obhajovali se tam. A začali se tam nějak mezi sebou hádat a on jim v jednu chvíli řekl, že prostě jim šlapou po jejich prostě dobrý práci, že to je za 20 let poprvé, co někdo začal něco dělat. I se k tomu vyjádřil ten náměstek Robert Baxa, který za to odpovídá, že prostě oni tu práci dělají dobře a že teď se blížej volby, tak prostě hold se na tom si hodí špína, aby si Maxová s ANO udělala prostě jméno, protože do nich šili právě hlavně ta Radka Maxová, to je taková důležitější s ANO, důležitější, je o ní víc slyšet. A Jaroslav Zavadil, ten je taky známý, že odborář. Ale ten byl, ten, jeho tam citovali jenom, že tam jako zmiňoval nějaký ty prostoje, takže ten byl asi relativně korektní. Nejvíc z toho těžila ta Maxová, jo, která prostě tam machrovala. No a on jim ještě asi prej řekl v jednu chvíli, že prostě, že i ty politici zdržujou a nevytvářejí nějaký zákony, jak by měli a tak, jo. Takže se, tak se tam do nich opřel. A oni mu to vytýkali a to pak šlo do těch zpráv, nevím, kdo to vynes, že prostě, jak si to může dovolit, že to je jenom úředník a že neví, jaké je jeho místo. A že prostě, jak si, no prostě jak se může dovolit a že ještě se ty náměstci tomu potěuchle usmívají, ušklíbají. A ta Maxová z toho byla úplně hotová. A já si říkám, ty vole, jako úplně mě mrazí z téhle pyšnosti těch politiků, jak si jako myslej, že jsou něco víc, to jsou lidi, kteří třeba kolikrát vůbec ani nevědějí. Hele, nekoukali jsme si Maxová, se vyzná v IT zakázkách, jo. A jestli dělala někde v ANO, tak třeba možná jo, jo, ale to prostě neberu moc za relevantní. Ale jak si ty politici myslejí, ty vole, že jsou 3 roky někde sedějí a jsou něco víc než úředník, který prostě kolikrát je fakt veterán na tom svým úřadě. Jestli to je šéf nějakého ministerského odboru za IT, tak to musí být jo, týpek jak prase. Jakoby v rámci té IT sféry, když máš nějakou IT oddělení a máš nějaký jako service desk, jo, programátor a nad ním máš nějaký zase manažera tady. A pak nějaký ředitel IT, tak to už je někdo. Typicky dost často ten někdo dovyrost od spodu, no, tak já nevím, tak jeho neznám, jo. Ale prostě to je týpek, určitě na svém místě bych mu důvěřoval minimálně. Samozřejmě může dělat chyby a třeba to je celý průseru, ale jenom to vystupování. Takže ona se takhle tam začne do nich navážet. Stylem, že přinesou na jednání dokument, který ani nepošlou předem, přitom když se dělá nějaký takovýhle jednání, zvlášť prostě mezi úplně dvěma jakoby politici, úředníci, tak se na to snad nějak připravím a pošlu ten dokument dopředu, aby se k tomu mohli vyjádřit. Chci mít konstruktivní debatu, tak to pošlu dopředu, aby jsme se tam o tom mohli bavit a ne, že jim to tam začnu prostě takhle povýšeně to tam na ně sypat, že úplně vidím, jakoby, jak tam přišli nafrněně a začali tam do nich hustit, že jo. Takže se vůbec nedivím, že ten úředník se vůči ním ozve, protože ty úředníci jakoby jsou kolikrát mnohem sofistikovanější než ty politici. Ty úředníci píšou zákony, vyhlášky, ty úředníci dělají všechny tyhle informační systémy, co si politici vymyslej, tak oni to musí pak jako realizovat a mnohdy za těžkých podmínek. A i ty IT systémy je strašně těžký plánovat a realizovat prostě včas takovýhle velký zakázky, to se vždycky podělá a my to plánování obecně neumíme, to se neumí, to umí jako unicorn, možná nějaký takovýhle jakoby mástři, ale to je prostě strašně těžký naplánovat, zvlášť v IT, kde se ty technologie strašně rychle vyvíjejí. A prostě, že já chápu, že jsou nějaký jako vztahy mezi politikama a úředníkama, že to je prostě daný nějak jakoby prostě naším zákonama, aby prostě tam nedošlo k nějakým ovlivňování a tak. Ale prostě rozhodně jsem pro, aby se mohli spolu jednat jako rovnej s rovným, když se jedná o nějakou odbornější debatu, a ne aby nějaká Maxová machrovala po 3 roky sedí ve sněmovně. Ty, jaký rozjetý zvíře brutálně, až to ten kamion úplně, to je gor, ty vole. No prostě Maxová, ty vole, fuj, já jsem ještě k tomu napsal příspěvek, který to tak nějak shrnuje, takže tady ho máte přímo pod ten článek na aktuálně.
ještě o tom psali v Blesku, tam byly tak nějaký střípky, takže oba dva články máte v odkazu. A už jsem mu 10 minut, ty vole, no rozkecal jsem se, takže zkusím ještě vyprostit to třetí téma. Už se musím napít. To je ta turecká dohoda, to je zajímavý rozhovor v Respektu, takže to, kdyby vás to hodně zajímalo, tak si ho kupte, přečtěte. Byl tam rozhovorem s týpkem, který se jmenuje Gerald Knaus, z think tanku European Stability, takže nějaká neziskovka prokletá. A bylo tam o tom, on je známý tím, že vlastně on vnesl do hry tu dohodu s Tureckem. A to bylo právě v době, kdy prostě teda byli ty uprchlíci, Merkelová je teda jakože pozvala, jak se říká, že ho prostě otevřela ty hranice. No ale začalo se to celý sypat a ty davy proudily. A tahle ta liberální klika neměla žádný konkrétní řešení. A to on právě vnímá, že jediný konkrétní řešení, co oni prosazovali, byly kvóty, které vůbec neřešily aktuální problém. A ještě byly kontroverzní. Takže a na to se vyplejtvalo spoustu politického kapitálu. A nic z toho. A jediný, kdo měl právě pořádný řešení, byl prostě Orbán, že jo, zavření hranic a Visegrád a tak. Takže on si byl, on, mu bylo jasný, že když ty liberálové nepřijdou s žádným řešením, tak prostě nakonec vítězí tato klika, protože to je aspoň nějaký reální řešení, že jo, který prostě teď tady řeší nějaký akutní problém. Takže on sepsal nějakou studii výchozí o té dohodě s Tureckem, že by se to zastavilo tam. A začali to šířit, oni měli spoustu kontaktů, jako ten think tank, tak to prostě posílali politikům a takhle. A už se o tom trošku začalo někde psát v médiích. Tak pak udělali druhou věc, že to ještě rozšířili tu studii a nazvali to plán Angely Merkelové, jo, na to řešení, což ona o tom vůbec nevěděla. Ale získalo to náležitou mediální pozornost. Prostě jako PR trik, tak to se mně moc líbilo. A tím se to dostalo do povědomí, ale tenhle ten think tank, tenhle přímo týpek, on žil i dlouho v Turecku a hlavně se snažil to promluvat i na turecké straně, takže hodně přeložili to do turečtiny, poslali to tureckým úředníkům nakloněným proevropsky a řešili to tam s nima. I o tom přesvědčil toho Mark Rutteho, protože je ten nizozemský premiér, který v té době měli předsednictví Evropské unie, aby on to taky znal a ten se taky za to postavil, takže říkal, že velkou zásluhu na tomhle celém mají prostě ty Turci a Holanděni, Nizozemci. Jo, že bez nich by prostě Angela asi skončila, by skončila i politická kariéra, protože by ta dohoda nebyla, ona se pak za ní taky postavila, nebo respektive její tým. On sám ten týpek se, kostky, se s Angelou nikdy neviděl, ale prostě takhle se jí to dostalo na stůl. Takže to je takový stručně takový krátký příběh, jak to celý vzniklo, že prostě nějaký aktivní týpek s náležitýma kontaktama a znalostma to celý takhle protlačil. A je to přesně o tom, že prostě můžeš mít nějaký vize a nějaký i humanistický ideály, ale musíš mít konkrétní řešení, který řeší aktuální problémy těch lidí a veřejnosti a tak. A to měla jenom Orbán a pak nakonec měla něco Angela a povedlo se to zařídit a trošku to uklidnilo tu situaci, jinak by to bylo ještě asi vyhrocenější než dřív. Tak to je všechno, sorry, že to je teda trochu delší. Dneska ještě budu točit ten ask, díky moc za otázky, už další nepište, teda já než to vydám, tak to je jedno. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, napište komentář, co si o těch tématech myslíte, u toho minulého kartolku se pěkně diskuze rozjela, to moc děkuju všem zúčastněným. Hoďte mi follow na Facebook, Instagram a Twitter, všude dávám nějaký věci, na Twitter nejmí, ale na Instagram taky jsem teď dával nějaký fotky, takže mi tam dejte follow. Pokud tohle je první video, co ode mě vidíte, tak dejte odběr a to bude všechno a těším se u toho asku, který ještě natočím dneska, vydám ho asi v noci. Tak jo, tak si mějte a čau.